Takže si připravíme tvaroh. Připravíme si co do koláčů, takže tvaroh. Tak nevím, ale prostě hodně. Na jeden tvaroh aspoň hrst cukru. A potom do toho zamíchám rozinky, ale musí se dopředu namočit a propláchnout, protože je z nich teče taková hnusná věc. Zase hezky rukama. Jsem vzala malou misku. Není těch rozinek málo? Není. Ty rozinky se tam dávat nemusí, můžou se dát až potom přímo do koláče podle toho, kolik kdo tam chce. To bychom měli. Musíme to ochutnat. Ochutnat, ochutnej. Je-li dost sladké? Málo. Málo? Hmm. Tak? Hmm. No, trošku by tam patřilo ještě. Tak hlavní kuchař řekl přidat, tak přidáme cukr. Dobrý. Protože tady máme uklízečky. Když máte uklízečky, hned tam celou zem vymetou. Takže znovu ochutnat. Takže to správně.